Čau kamarádi rybáři a rybářky. Já vás zdravím. Opět po týdnu jsem u vody. Je to po týdnu, co jsem tady v neděli spadnul do té vody, jak jsem pouštěl toho 10 kiláka. Takže dneska je sobota, 12.12. ráno. Padá hrozně mlha ze stromu, takže vlastně všechno je mokrý. Tady je hrozný bažír zase tady úplně. To bahno s tím lupením, co jsem tady ty minulý dny, nebo ty minulý lovy, jakoby nanosil, tak je to takový myšmaš. Jsem si říkal, chtěl by to tady vysypat nějakýma kamínkama, ne? Jo, aby to bylo takový perfektní místo, no, ale to je jako, to by nějaký kyblík nespravil, no. Takže jakoby na levý prut jsem nastražil zimního lososa od Free Fish, dělal jsem PVAčko, nepovedlo se mi to úplně nějak hodit, protože jak jsem tady minule spadl do té vody, tak jsem tady prostě, no, jako necítil jsem se jakoby v kramflecích pevně, jo, tak jako jsem měl trošku obavy, abych tam zase nežuch, tak jsem vlastně do toho horu nedal, co bych normálně dal, jako jo, takže už tady mám trošku z těch šutrů vlastně na hrázi jakoby respekt. No a na levý prut jsem nastražil, ten jsem nahazoval prvně, protože jsem neviděl ještě jako byla tma, když jsem nahazoval první prut a říkám, tak nahodím ten první s tím metod feedrovým krmítkem. Tak tam jsem dal metod feedrovou směs chili do strany vody a přidal jsem, včera jsem u Máci koupil squid, tu dumblesku. Že ta by taky do studené vody mohla být taková jako vykořeněná dobrá volba, tak uvidíme. No a když se bude dělat, tak tam dám zpátky buď česnek, anebo chili fruit. A možná ta chili fruitka možná bude lepší, že bude taková víc atraktivní do té studené vody. No. No a já jsem tady minule spadnul do té vody, tak partnerka Soňa mě zachránila, protože jsem jí zavolal, že jsem tam spadnul, takže ona mi do půl hodiny donesla vlastně suchý oblečení. Jo, takže já jsem se potom vlastně do půl hodiny převlék, jo, a ku podivu jsem ani neprskal nic, jo, jako docela jsem to dal, jako největší strach jsem tam měl, když jsem tam padnul jako od toho kapra, jo, protože jsem jakoby padal na tu tašku, jo, ale prostě kaprňák, prostě jak jsem se tam plácal, nějakým způsobem jakoby vyplaval, protože ta taška byla rozepnutá, nebyla zapnutá, takže já jsem se potom tady postavil na nohy, tak jsem se díval přece do tašky a kapr byl prostě pryč, jako jo. Ale teda byl to mazec, jo, byl to docela šok a nevím, co jsem prostě blbnul, já jsem se koukal do toho hledáčku, asi jsem prostě nebyl jakoby rozkročený, ty nohy jsem měl prostě jakoby v jedné ose a pak jsem se jakoby naklonil jakoby přes tu podložku a už jsem šel prostě, jo. Prostě to těžiště prostě bylo rázem prostě pryč a bylo to, stalo se, co se stalo, no. Já jsem to pouštěl doma dětskám, ne, protože myslel jsem, že to tam ani na tom záznamu nějak moc nebude a bylo. A dneska ta se smála, že tady začalo bolet břicho. Chtěli to pustit ještě jedno, říkám, jste teda dobrý. A chtěl jsem nám to pustit, no, říkám, no, že se budete takhle tlemit, to by mě nenapadlo. No, a tak jako, asi to k smíchu je, ale mě teda moc jako k smíchu nebylo, jako do smíchu. No. Jo, já jsem jako, opravdu to byla jako docela panika. Jako. No a teď ta ledová voda, vidíte, že tady vlastně ráno byl led, jo, a půlce rybníka, jo, takže jako ta voda fakt byla ledová, ale já myslím, že jsem měl jako na sobě hodně těch vrstev, jo, i když vlastně jsem byl prostě na kost mokrý, jo, tak prostě, nevím, no, jako, těžko říct, jako, jo, jo, tak jako jsem takový, jakoby trošku nachlazený, ale jenom jakoby lehce, a není to takový prostě, že bych prostě zaleh prostě a byl úplně totálně grogy, to jako ne. Jo, ale to bylo dobrý to, že fakt ta Soňa přišla, trochu jako nadávala. Ta Lojko, ty se úplně zbláznila to. A jako byla dobrá, jako děkuji za to, že opravdu jsem došla. I holínky mi donesla vlastně, vlastně co mám náhradní ve sklepě. Jo. A takže ta mě vlastně zachránila, protože kdybych tady, já tady vždycky pomaly 2 hodiny balím věci, jo, pak ještě uklízím ještě věci doma, jo, a to bych prostě nedal, jako jo, v tom ledovým prostě. To jako ani náhodou, jako jo. Takže jsem si právě řekl, že už vlastně jak pouštím kapry tím způsobem, že vlezu do té vody a to, že už to dělat nebudu.
já teď mám to GoPro a ono jako docela jakoby už fakčí, je ten hlas je tam jakoby slyšet, což původně nebyl. A takže budu prostě pouštět kapry jen takhle jakoby dopředu, budu tady jakoby stát tady jakoby na těch šutrech, jak je tady, no ještě tady vlastně před lapuťákem, před jeho zobákem. A budu ho pouštět prostě takhle jakoby, abych nemusel být tam na těch šutrech dál, jenom tady vepředu a už jako mám tady k těm šutrům už teda jako docela jako respekt, no už jako z toho mám docela jakoby jako vítr, no ale jako to místo mám tady rád a no nevím, prostě jako sám jsem nevěděl, jako, jak se mi to stalo, co jsem dělal, jestli ty nohy byly takový nějaký jakoby stuhlý, jo, a nevím, prostě, no. Jako, jo, že bych se zamotal, jo, že by, jako občas tlak třeba zazlobí nebo tak, jo. Právě jednou se mi stalo, to jsem šel z práce tenkrát, jakoby, ne, a bylo to v létě, a normálně jsem udělal krok, a jako když se propadnete 30 metrů normálně, druhý krok normálně 30 metrů nahoru, jo. To bylo prostě šílený, jako jo. To bylo úplně, a oni tam ještě si tenkrát nejezdili auta, ono jich tam jako moc nejezdí, to je taková postranní ulice. Tenkrát to tam bylo nějaký zavřený, že tam něco předělávali, jo. A říkám, tak jsem se tak jako na té silnice zleva doprava jsem se zamotal, jo. A pak jako dobrý, jako jo. A to byl teda pocit teda šílený. Fakt, jak když se propadnete 30 metrů dolů a pak šup nahoru, ten druhý krok, jo. Takže to byl teda jako nářez, jo, tak to líně, něco takového se mi teď jako nestalo, že bych se zamotal nebo tak, no prostě nevím, no prostě věřím tomu, že zkrátka to těžiště prostě bylo rázem pryč, jak jsem se nachlonil jakoby přes tu podložku a ty, nevím prostě, no nějak se to prostě stalo a doufám, že už se to nestane. Tak jo, takže já doufám, že se dneska něco povede a asi nepřekonám ten úspěšný den, co jsem tady byl vlastně před měsíce někdy, jo. A to už vlastně touhle dobou to video vlastně budete vidět, protože já tam ty video budu dávat postupně, pak tam mám ještě s menšíma kaprama a takže když vlastně tohleto video budu dávat na YouTube, tak ty už vlastně to úspěšný den tady vlastně už to video budete vidět, no, dávno. No, takže to jako se povedlo a jsem za to hrozně rád a teď jsem bodláka 9,60 kg, sluníčka 12,90 kg, prostě bomba, jako jo, a ty kuličky od Free Fish, ten zimní losos, ten fakt jako válel. Super nástraha do studené vody. Takže díky moc, pane Kopačko. Bylo to super. A je to super. Záležitost. Takže ať berou a snad se něco povede. Tak, už se začíná pěkně rozednívat. Já nevím, jestli dneska židličku vůbec budu rozdělávat. Je to takový maglej, až potom možná přestane pršet tam mlha hodně. Takže to bych i potom možná rozdělal, ale nevím. No chtělo by to trošku pohodu, no. Dělat, no. Takže všechno mám připravený, podložka to tak je, připravená už. Akorát jsem nerozdělával ten druhý podběrák velký. Mám ho připravený tamhle přikrytý, ale možná, že ho potom uvidíme, no, rozdělám, no. Dneska právě fouká jihovýchodní vítr. Já jsem, že by bylo lepší třeba zítra, že bych se dneska, já jsem měl minulý týden ranní, že bych se dneska vyspal, jo. A šel jsem spát asi kolem 10. a jak chodívám, chtělo by chodívat dřív, aby aspoň člověk těch 7 hodin spal, no, ale to se nějak nedaří. A takže jako jsem stával o 4:30 a jdu do práce a zítra právě má foukat takovej zase severozápadní a to by, on sice nemá foukat tolik, jo, ale přece jenom v zimě ten severozápadní, jak to fučí sem na tu hrást, to by mi tady byla asi jako větší zima. Ale nicméně zítra jdu stejně do práce na raní, jsem si dal, potřebuji docela na mašině trošku jako zase máknout, protože příští týden už budeme v práci, jenom poslední týden vlastně, jo, pak už budeme mít jako volno před Vánoci a takže to 18. jdeme asi naposled, to tak vypadá. No, takže jsem mistrově teda slíbil
tu neděli. Ráno původně jsem myslel, že až na odpolední, jenže on někoho nemá na odpoledne, tak ono je to blbý neděli odpolední, že jo, ale zase jsem myslel, že bych se vyspal, protože po těch rybách já jsem vždycky takový trošku lehce grogy. A říkám, dneska jsem se vyspal, tak by to mohlo být dobrý, jo. Včera napad sníh, ne, a tak jsem, když jsem přišel z práce, tak jsem ometal auta a úplně zbytečně, jako musel jsem to nechat klidně bejt, a protože auta už dneska, co byly zasněžené, tak to krásně roztálo, ne, a já jsem jako myslel, aby to třeba nepřimrzlo, kdyby byl do rána mráz, jo, a pak když bych potom neděli jel do práce autem, tak bych měl zbytečně jako, měl bych moc práce s tím, no, protože kdyby ten sníh byl hodně přimrzlý, jo, a a jak jsem si trochu udělal rozcvičku, to není na škodu, žádný pohyb jako na škodu není. No. A že uvidíme, bylo podle kalendáře, jsem se díval, je to dneska, myslím, že 12.1.2, takže ta klasika přes poledne tak nějak, jo, ale říkám, chtěl jsem tady být už od rána. Hlavně kvůli tomu, aby tak, kdyby se jako našel nějaký cvok, který by třeba taky vyrazil, ryby, aby mi se třeba neset, jo, nebo tak, jo. A já jsem tady fakt na tom místě rád, a když tady vlastně si krmím přímo do toho místa, tak jako bych tam chtěl taky potom jakoby nahodit, no. A přesně, jako, no. Ale tady asi žádný takový magor jiný nebude, než já, no. Možná se pak objeví nějaký třeba vláčkaři, jo, chodívají, jo. A ty většinou chodí až třeba odpoledne, jo, po obědě. Jo. Jak minule ty dva kluci tady. Ne. Takže jo, já teda budu doufat, jak doufám vždycky, že se něco zadaří. A říkám, byl jsem si tady ve středu prohodit, včera jsem tady byl ještě, no. A no, jenže ono jim třeba nemusí chutnat, může jim chutnat až zítra. Jo. Ale uvidíme, jo, jako prostě. Šel jsem tomu štěstí jakoby naproti, udělal jsem pro to něco, no, a teď se uvidí, jakou náladu kapři budou mít, a se všechno ukáže. No. Já jsem myslel, že bude trošku mrazík ráno, a jde pak. Ale místo toho prší ta letá mla. Jsem na to zvědavý, no. Těšil jsem se už tady vlastně od čtvrtka nebo celý týden se těším, jo. Že jsem vlastně nedoufal, že vůbec na ryby vyrazím. Čekal jsem prostě, že mi bude jako mizerně po té koupeli tady ve té studené vodě, ale jako podivu teda jako zatím jako docela dobrý, jako, no. Takže ať se něco povede a se ukážu s nějakým úlovkem na podložce, no. Tak čau, kamarádi rybáři, já tady teď povídám na kameru, neměl jsem to puštěný. Nemám brejle na očích a to já jsem si to šel jen tak jako by zkusit, jestli jsem dobře v hledáčku, a začal jsem vykládat. A teď jdu právě ke kameře a říkám, a je. No je, už je mi to jasný. Takže já jsem tady říkal, ne, že vlastně kolem 9:30, ne, že jsem tam nějaký pípaneček, jako, že tam jako ty ryby jako jsou, ale zatím to není asi na záběr, jo, a jako ryby se tam motají, jo, a teď jsem přehazoval ještě ten vlastně to, ten produkt, kde je to metod feedrový krmítko. Tu směs čili jsem smíchal s tou předchozí směsí, s tou tmavou, jo, protože ta čili je nějaká taková méně jakoby předváčená, jo, takže mi to prostě přiletu z toho krmítka jako hodně návnady jakoby spadne. Tak jsem to zmíchal, no, a zlepšilo se to, jo. Teď když jsem nahazoval, tak už to tam krásně drželo. Protože ta druhá směs je taková prostě víc jakoby asi předvlhčená, jo, a taková lepivější, a ta čili je prostě taková jako suší, jo. Takže. Ale říkám, co jsem dělal to první balení, tak to bylo super, to jako fungovalo perfektně, a teď prostě to není jako bylo. No, takže uvidíme, co se povede, a já doufám, že snad něco, že si spíš fakt myslím, že je ten fakt blbej čas, že
že to bylo podle toho rybího kalendáře, že ty ryby mají brát prostě a že to bude souhlasit. A říkám, taky nemusí jako, ale jako docela bych tomu tak věřil, že to tak bude. No. Tak já myslím, že zatím expresky dostřílovat asi nebudu. Nebo možná já nevím, když by do 12 nepřišel záběr, tak bych tam třeba zase 30 kuleček střelil. Jo. Teď jsem tam ráno dával, jakoby po tom rozhlednění 30 kuliček jsem tam střelil, a takže bych tam zase 30 kuliček třeba ve 12 střelil a po záběru třeba 15 kuliček, jo, od každý příchutě 5, jo, monster crab, liheň a ananás, jo, a to. Pomlčák už krmit nebudu, protože oni teď, co jsem koupil to balení, tak byly takový jako větší, už to spíš nebyly 18, byly to jako 20, tak si je jako nechal. To se mi málo povede, aby pomlčák byla 20 kulička. Jo, tak jako budu doufat a možná si taky konečně rozdělám tu židličku, protože se mi zavírají oči. Jo, ale nevím, ale jako asi by to chtělo, když ji tady mám, tak je třeba si udělat pohodlí. Takže ať se něco povede a byl bych rád a bylo by co ukázat na kameru, ale říkám, taky to vůbec nemusí tak dopadnout a ryba se povíc nemusí. Ale jak říkám, i to je rybařina, i v tomhle tom psí počasí, ale paráda, takže ať berou. Tak zase začíná padat mlha znova. Už se to jakoby předtím rozešlo. A to zase padá. Zase jakoby slyšel nějaký rybáře a zase asi zdá. No, labuťáci, ty jsou při chuti pořád. Jsem tady ráno dal 4 housky, včera 2, když jsem byl krmit, a 2 patky chleba. A ještě chtěli svačinu moji, ale to jsem ji nedal teda. To ne, hady tady nebudu. Ještě mám jednu svačinku menší a jsem si včera udělal 2, říkám, nebudu vždycky si dělat 2, nebudu to přehánět. Bych nemusel na záchod. No, to stačí, aby to zahnalo hlad. Termosku s čajem, ta nesmí chybět, a jako bez toho čaje bych to tady fakt asi nedal teda, to je jako fakt ne teda. Jako večer jsem si tam napustil horkou vodu a ráno jsem si udělal horký čaj, jak jsem to tam horkou vodu tam vylil a dal jsem čaj s citronem a se šťávou. No, řadovky přestávají být vidět, ještě před půl hodinkou byly krásně vidět, no. Jo, padá znova mlha, no. To všechno ponořený v mlze. Takže jsem si vzal ty kaloty od toho trekru. Mám čel mě minule vyprava. Já jsem včera dělal oběd, říkám, protože dneska si měl bude pít. Pro nás a pro děcka, no pro mě, pro děcka. A to. A na Vánoce cukroví a tak, aby vlastně byl opět včera hotový, tak jsem včera dělal risotto. Vlastně z mletýho masa z vepřovýho, a abych nemohl dneska k vodě a aby ona se nemusela zabývat vlastně obědem. A takže jsem dal to risotto včera, no a takže jsem dneska mohl vyrazit. Jestli se něco povede, no. Zatím to nevypadá, ale ono se to může každým okamžikem změnit. A kam nebude to, jak jsem tuhle nachytal ty krásný kapry, no. Říkám, to už se mi asi nikdy nepovede, protože za těch vlastně tady 10 let, co tady chytám, tak se mi to takhle nikdy nepovedlo. Bych nachytal takovou spoustu velkých kaprů vlastně během
během dopoledne, jako jo, to prostě, to možná Petr Závodský, to je kouzelník, ten, tenkrát tady ale za odpoledně těch kapr přes 70 chytil pomaly 20, říkal, jo, to jako, takový čaroděj já zase nejsem, no. Ale tohle jako byla bomba, jako jo, největšího kapra, lesce, který nabral, sluníčka, 12,90 kg, prostě nádhera. Věřím, že dneska je blbej čas, no, že prostě. Nebo uvidíme, tak jak jsem se sem chodil krmit vlastně kolem 4. hodiny, třeba taky ty záběry třeba přijdou potom až, jo. No, myslím tak jako do těch 6-7, že bych vydržel, ale pak musím začít balit, protože musím zítra na tu ranní směnu. A takže jako uvidíme. Budem doufat, jak doufám vždycky. A třeba se zadaří, no. Je to blbý, jak je tady ten baždír, jako opravdu jako bez té folie tady na ty pruty, jo, po ty pruty to bych prostě nedal, jo. A pak když se vlastně končím, tak to taky ještě poutírám, jo, zase, jo, a doma to pak vemu ještě jednu. Většinou to tady vlastně namočím do vody, jo, abych z toho bahna z toho dostal, když už mám potom vlastně pruty naložený na jako na vozejčku, jo. No, je to tady nářez, no, tady, jako na tomhletom místě tady. Jako tady to je jako fakt jako je mazec. Tak se to tu prostě rozčvachtá, tam si takhle přikryl ten vozejček tou druhou plachtou a jsem si to přidal jako k dešníku. A víš, sem by se brolíčko asi těžko vešlo. No. Asi ne, no. A možná bych si ho koupil, 50 nám za rok. Kdybych tady třeba mohl být taky přes noc třeba, jo, na rybách o víkendu, jo. Když ne jinde, tak aspoň tady to vyzkoušet. Tak právě je 12 hodin. Stále se nic neděje. No, už jsem měl nutkání ty dvě kuličky na dno přehodit, ale ono to nebude zamotaný, bude to dobrý. Prostě není chuť, není správný čas, ani vlastně na to metod feederový krmítko záběr nepřišel, jo, zatím jen pár jakoby náznaků, co jako bylo, ale čekám, jak je pěkná zima, jo, zima ne, spíš mě studí nohy. Před chvilkou ještě ne, já jsem tady trochu pochrupával v židličce teď hodinku a začaly mě studit, no, ale. A říkám, to by jako kdyby přišel záběr, tak by veškerý jako studění nohou prostě bylo pryč. Ale jako dobrý jako. Přestala padat a mlha, jak padala hodně, tak teď už je to lepší. Židlice je super. Nejstudí nohy nebo tak, ale jako dobrý. Minule, jak jsem tady spadl do té vody, tak jsem si asi skřípnul nějaký nerv tady. Jsem to tady jakoby pod paždím, je tam jako furt to bolí, furt mě to tam bolí. Myslím, že to je jako po té době, co jsem tam zahučel, tak jsem si asi něco možná od páteře jsem se blbě. Nějaký, no, byl to blbej pohyb takovej, no, tohle, no. Tak jsem si asi něco vyvedl, no, takže mě to tam teď, když mě to bolí moc, tak se vemu brufen. Tak jako třeba to přejde, no, budu s tím doufat, že když nebolí hlava, tak bolí zase něco jiného. Je to mazec, no. A buťáci zase jedou. Ty mi dělali tady záběry aspoň, no, ty mi. Že si nevylezou, oni tady baští tu trávu, a že si tam nevylezou na břeh a nebaští teda tohle, jo. Já jsem mě tady něco narval. Nějakou trávu a mě pak mě studí ruce, ale právě bijou zvony, 12. hodina, no. Vždycky, když tady člověk sedí a je mu zima, tak jak by si říkal, ježiš, teď by bylo doma hezky. Seděl bych u počítače, dělal bych si video. Včera jsem tam dával hudbu a ještě jsem to tak nějak dolaďoval. Zase další video. Jsem nachytal nějaký menší kapry a no.
zase přeje odpolední teď dopoledne. Děcka teď byly týden ve škole, po neděli už jsou doma, už mají teda jakoby volno, do školy už nemusí. A ještě týden do práce a taky padla. Ještě bych vyrazil, no, do konce roku, ještě určitě bych se sem podíval, no. Jestli nebude zamrznuto, tak... Takže by ta moje krmná kampaň z minulého týden nezabrala, no ale tak jako, ono se to může každou chvilku změnit, že jo, to je... No tak to nebyla žádná velká krmná kampaň, jo, tak těch 100 kuleček, co jsem se nastřílel. 100 teda ve středu a včera taky, ale 90 a... Myslím, že ne, to je úplně v pohodě, jako jo. Tady jde o to, že nebude ten správný čas, no. No ještě počkáme, ještě bych to tak přehodil, zase by tam bylo... Bylo by tam PVAčko a... No, teď jsem měl tady ťukanec, ale to mi zase hlavou do toho praštil. Hlavuťák. Taky mi tahal za vlasy zobák, říkal, dej pokoj, nech to na pokoji. To mi dělává, jo, když mi třeba nic nechci dát, tak on mi zobákem zobe do prudu. A když ráno jsem jim toho dal, jenže to bylo ráno, no, to oni už by chtěli zase, no. Jo, tak budu doufat, že se něco podaří. Tak svatý Petře, prosím, prosím, ať přijde nějaký pěkný záběr. Děkuju, nahoru. Pěkně zvoní zvony. Polední hodina 12. Na stromy kolem silnice jsou taky pěkně v mlze. Topený. Kačkám jsem taky tady, dával nějakou housku ráno. A je to ale jejich. Jsme mývali doma velhotě kačenky, tak těm jsem vždycky napustil vždycky do takový tý ludinky vodu a ty se vždycky rádi člachtali, koupali. Pak to vybrindali okolo, tak v bahně a to bylo jejich. Jo, to jsme mývali, no. Když taťka byl hospodář, no. Dvě prasata jsme měli, králíky, kačeny, jo, čínky. Jo. Zahrádka byla velká, ne, tak to bylo pěkně všechno udělané pěkně. Člověk odejde a zůstanou jenom vzpomínky, no. Když přišel člověk na dvůr, tak to tam žilo, ne? To je jako to malý kačeny, velký kačeny, ve výběhu dvě prasata, ne? Dělali jim výběh, ne? Takže oni si kadili venku, ne? A v kotci měli vlastně čisto, ne? No. Bejka jsme taky mývali. To bylo ještě za komunistů ještě, no, že jsme krmili bejka, no. Taky chodila, tam byl celý život jen přivázaný vlastně toho žlabu tam, ne, a nevím, buď ležel, nebo stál a žral, ne. Jednou se nám taky utrh a
myslím, že utek nějak, nebo neutek, nevím. Utek se za řetězů a řádil asi v tom, no, pevnitř, no. Ale prase nám jednou uteklo, že táta šel ráno krmit a nějak to zapomněl zavřít. No a prase lítalo pole tady u lesa, ne po louce. Pošli pak se psem stopovat a no, ho našli a už nevím, jak ho dostali zpátky, to už si nepamatuju. No tak já přece jenom ty dvě kuličky na to stahnu, přehodím to, ať je to s PVAčkem zase znova a zase bude šance větší. Snad se mi to povede pěkně nahodit. Jo, stahnu to a dám při PVAčku a zkontroluji kuličky a myslím, že budou v pohodě. A snad to nebude zamotaný, doufám, že jako ne, to by mi mrzelo, jako no. No, ale taky se stane. On je tam celou dobu pověšený, co je normálně. Ježiš, no to. Teď se vem, kdybych to tady měl celý den, tak to by mě asi trefilo. Pak bych to na konci stáhl. Tak co jim tam je pověšený? Jak to bralo, já v těch, já nevím, v kolik to bylo, jo, tak. To byl cejn, ježiš. Jo. Tak, ještě, že jsem to fakt stáhl, ty jo. Ježiš. No jo. Zaháčkovaný rošťák jeden. To je zpátky. Lumpík jeden. No, to bych marně čekal na kapří záběr. To je práce. No jo, no, je tady bařina, no. Jo, jo. Taky mají rádi kuličky. Rošťáci. No jo, převážu to. No, převážu, přidám PVAčko. A pošlu to tam. No, takže. Připravený PVAčko. Přidaný. A jsem se nasadil GoPro, nevím, jak to bude natočený. Musím to pak zkontrolovat. Takže je to tam a je kuličky na dno zase. Zimní losos od Free Fish. No, snad teď bude kapr rychlejší než cej, no. Uvidíme, no. Uvidíme. Snad se mi povede se trefit pěkně. Tak uvidíme. Hlavně nepadnou do vody zase, to by nebylo dobré. Tak tady ten šutr, tady na tom si stojí takhle. Tak jo, kaž. Ještě to zkontroluji, jak to vypadá. Úplně přesně jsem to nahodil. Paráda. To mám radost. To se povedlo.
se povedlo pěkně. Tady dáme backlit. Už mám zase vlastně s podcívkou. Vždycky hroznou radost z toho teda. Spíš teda nemám. A spíš teda ne. Stejní holomci tady sbírali. A prach tady. Tam je to přesně špatně. Jenom po jedné količce, aby to bylo přesně. Jsem to střelil vždycky po třech a docela se dařilo. Teď se to nedařilo ani s jednou. No, tak právě bylo 13 hodin. Já jsem přehazoval ten prut, kde měla nastražená ta dumbleska, ta tam bohužel nebyla, takže mi z toho strhli. Takže okamžitě jsem vyměnil ten návazeček s tou další jehličkou, aby se to už nestalo. A dal jsem tam dumblesku moruši česnek. To je taková tvrdší. No a zkoušel jsem to natáčet GoPrem. No, tak jako docela se to povedlo, akorát přenahazováním musím, jakoby, když chci, aby bylo vidět, kam ta nástraha jakoby dopadne, jo, tak tu hlavu jakoby víc zvednout, jako, jo, jakoby se dívat jakoby vejš, no, to si musím všechno tohle ještě vyzkoušet, jo, že vlastně to vlastně dopadlo a nebylo vidět kam, jako, jo. Takže to ještě musím trošku jako vyšpekulovat, no. Já jsem si to malinko teď jakoby zvednul, jakoby blíž k hlavě. No a jako bylo to lepší, ale ještě to prostě, jak to člověk nevidí, tak jako je to, špatně se to jakoby dělá. Musí se to všechno vyzkoušet
Takže uvidíme, je 13. hodina a jestli se něco povede, no. Budu doufat, že ano, no. Jsem nástrahy na správném místě, ty dvě kuličky na dnu a tohle uvidíme, no, ta damprska, česnek. Jak jsem to smíchal, ty směsi, tu pisty z chili, tak to krásně spolu pojí a nepadá to. A ta samotná směs chili je fakt jako málo zvlhčená, no, to jako, tu trošku ošiděli Maďaři. No, kamarádi rybáři, tak dneska je to nějaký začarovaný. Škoda, že nebyl ráno mrazík, věřím, kdyby byl ráno mrazík, tak prostě by ty ryby brali. Já myslím, že by to ty kapry nastartovalo, no, ty žravosti, no, ale třeba to ještě přijde, třeba není prostě správná hodina. Teď říkám, blíží se druhá hodina, já jsem teď mluvil s babičkou za Lhoty, jsem jí zavolal a jsme pokecali. Takže uvidíme, no. Uvidíme, no, jestli se něco podaří nebo nepodaří, jestli... Třeba se nepodaří, no, třeba prostě dneska budu bez záběru, no, bez úlovku kapra, no, ale třeba... Doufám, že to nějak protrhnu tu kapří letargii, no. Ale rybu jsem vytáhl, tak jsem vlastně cejná. No, tamhle jsem minule seděl mezi těma dvouma smutečníma vrbama. Než mě vyhnal ten led, který se mi navalil na vlasce. No. Taky byl dobrý hukot. Je tady teda dobrý maglajster, no. Je to tady fakt rozblácený, super teda, no. Čovachtám se tady jak ty kačeny. Za sebe uklízení věcí, je. Do toho se mi zase nebude chtít. Asi se nikomu do toho nechce, no, ale... Bez toho to nejde. Asi posvačím, mám nějaký hlad. Druhá svačinka. No a třeba se pustím do jídla a kapři se třeba taky pustí do ládování. Já začnu a oni třeba taky. Třeba se to povede. Tak ať berou. Záběr! Paráda! Dá ty kuličky na dno. Jdu pro něj. Takže kamarádi rybáři. Měl jsem prvně záběr na to metofídrový krmítko a ryba mi spadla, tak jsem chtěl, to byla asi možná menší kapřík, ale možná nemusel být menší, nevím. Ale já jsem to chtěl jakoby natočit na stojánku a říct, co se mi stalo a najednou se přilepil bobin prutů tam, kde byly nastražený zimní losos od Free Fish, no a mám v podvíráku normálně sluníčka. Myslím, že to je on. Nádherný zavalitej, takže úplně bomba. Bomba, super nádhera. Takže jdu ho vyndat a mrtnem na něj a paráda. Nádhera. Půl čtvrtý je, jo. Tak až teprve teď přišel záběr, jo. Tak nádhera. Takový hlutej útočíků dětí a už je v novinách, veď? Pojď sem! Každou, co tam na člověk, tohle pěkně, tohle lisák, pěkný. To není tak na dílku. Vzal byste si takhle na stranu. Pojď sem! Děkuju. Už je tenhle vysokánskej hodně. Já jsem ho chytával na 7 kilech kdysi. Takže parádní úlek. Kolik teď kontakt měří?
83 měl, když jsem ho chytil. Věra nebo Vyzošit? Ne, před třema týdnama. Což to je Lysel, ten má? Ten je ten nejlepší, největší. On má právě tady. Engi, pojď sem nahoře. On má právě tady tu spodní. Engi, tady pojď. Spodní část ocasní ploutve má jako menší, podle toho vlastně se jo, pozná. Jo, to poznáš. Podíváme se ještě, jak vypadá tento. Já jsem tady chytal samý šupináče tu věty, jo, ale ty jako nejsou tak vysoký. No, tenhle ten je takovej, co vím, jako jedinej, takovejhle prostě. No, ty 83, 84. 84 asi, no. Minulujeme 12 kg, říkáš? 12 kg 90. Dobré, čo se chceme to nějaho chytat, víš? Tomhle počasí. No, minule, když jsem tady pouštěl 10 kiláka, tak jsem tam normálně padnul. Padnul jsem do vody a měl jsem suchou jen čepici. Před týdnem, v neděli. Po kamenu, já nevím, já jsem nějak jsem se, neměl jsem nějak stabilitu, jo. A normálně nahnul jsem se jakoby přes ten sak a jsem šel. Než to zvalil, to zpěkně prostě. Ne, ona mě ženská do půl hodiny donesla suchý oblečení, tak já jsem se převlek, jo. Tak tohle, to byl mazec teda, jenom čepice jsem měl suchou. Já jsem viděl, někdo tu nebyl, pojď sem. Tam měl, jsem tady zkoušel dvakrát drafty, ale to je jako... Ten měl 9,90 kg ten kapr. Já myslím, kolik? 9,90 kg, tak jak jsem s ním spadl do vody. Má stejně 13,90 a ta podložka 12 kg. Mm-hmm. 12,90 kg. Stejně jak minulé. No to člověče, není tak... Já myslím, že jakýho drafce senka nasadí, tak to slunce zežerou. To asi jo. Pojď tady to můžeš upálit, jak chceš, tak není ani zálov. Takže 12,90, 84. Já jsem byl tady na rybách asi 6krát, tak jsem jednou chyt a po závodech taky jednou, takže já jsem jako, jo. Když senka často nechodím, to bych teď tak často kolik nechytím, no. A já nechytám na vodí, jo, a chytám náhodně na všechno. Jo, jo, já mám tady na druhý mám feeder, feederový krmítko jako jo, ale jako s plovkou jako. No. Tak NG půjdem, pojď. Takže, takový nenádherný. Kapr sluníčko. Ahoj. Naschledanou, 12,90 kg, neboj. No, krásný seš. Je nádherná ryba. Super, super záležitost. Krásně bojoval, opravdu pěkně. Zase na dvě kuličky na dno od Free Fish. Takže kouzelná záležitost. Mohu jenom doporučit. Chytete na to i cejna. To byl takový vtípek, no, ale je to tak, no. Takže tady ho máme. Se to už nelíbí, vlastně moje teplý ruce, ale paráda. Parádní macák. Vysoký, krásný. To je opravdu lisec tohle. To je opravdu lisec. Pan lisec. A že jo, parádní. Sluníčko, díky. Catch and release, chyť a pusť. A půjde zpátky. Macák nádherný. Paráda. Bomba. Super, díky moc. Ještě zkusím natáčet GoPro-em vypuštění. Dám kapra do saku, dám ho, nechám ho ve vodě za sakem. Super. Neboj, no. Krásný. A že tady ho máme. 12,90 kg. Parádní macák. Super. Paráda, nemá chybu. Ani jsem se mu nepodíval ještě na pusinu, tam měl ten háček. Podívám se, když tak mu ji trošku ošetřím. Nádhera.
No, když toho kapra chytáte tam na 7 kilech a on takhle potom krásně vyroste, má nádhernou váhu, tak je to prostě úplně úžasný. A hlavně, že tady pořád je. Paráda. Takže kapra jsem si dal takhle do saku. A chci mi chce pláchnout, tak doufám, že ho stihnu ještě natočit. Myslím, že by neměl. Je to tam chycený nahoře na suchý zip. A já si připravím GoPro a půjdu ho pustit. No. Takže super. Tak já teda nevím, jak to bude vidět, jak to budu mít naštelovaný, ale snad se tady nějak teď ukáž. Kouze, ty ses tam nějak, jak tam seš, takhle. Dobrý. Takhle. Takže takhle to budu muset dělat, doufám, že to bude trošku nějak vidět. Sluníčko, já ti děkuju moc. Tady to mám ještě blbě, že to vypnu z té karabiny. Takhle. Myslím, že snad bude pěkně vidět. Krásný kapr, že jo, co říkáte? Nádherný macák. Děkuju moc, sluníčko, jsi krásný. Díky moc. Ahoj. Paráda, nádhera. Tak kamarádi rybáři, já se s váma pomaličku loučím. Bylo 5 hodin. Světlo jsem tamhle vypnul, aby se dalo vůbec, aby tam něco bylo na stojanu vidět. Protože když proti tomu světlu, to není moc vidět nic. A takže dnešní den se teda povedl. Sice od rána pořád nic, jsem tam nějaký pípánce, pak jsem tam měl pověšenýho toho cejna. No a ve 12, jak jsem to stahnul, nebyl tam ten cejn. Ještě, že jsem tak udělal. Kdybych čekal do večera, nebo teď od teďka, tak jsem toho sluníčka nechytil, protože bych furt čekal, že přijde záběr. A prostě bych se nedočkal, protože by tam byl pořád pověšený ten cejn. Takže prostě to ryba se zase povedla. Já jsem ho chytil na poste 22. listopadu společně s těmi ostatními kapry i s bodlákem. Je byl takový ten opravdu den, kdy jsem chytil 7 kaprů. Z nich nejmenší měl 55 a největší 12,90 kg. Takže prostě mazec, takže dneska nádhera. Akorát mi mrzí, že jsem točil tím GoPro, no a zkrátka, jak to člověk neví, jak je to nastavený, tak prostě jsem nemám pěkně natočený, jak prostě vyplouvá z té podložky. No, prostě. No, já jsem prostě, člověk tak nějak musí počítat a zkusit jako se podívat jako dopředu nebo tak. Jo. Já jsem to zase jakoby oddál trošku na tom držáčku, jo. Ale prostě, no tak jako je lepší to mít blbě natočený, než být zase zmáchaný. No. Ale jako takhle na kameře ho natočený mít budu. Takže se mějte fajn a nevím, jestli ještě do konce roku nějaký video bude, možná ještě na ryby půjdu. A pokud by se dneska ještě něco povedlo, tak samozřejmě na podložce bych vám rybu ukázal. A jinak pokud už teda do konce roku nový video nebude, žádný, nebo tak ono tohle stejně bude až třeba po novém roce nebo tak. Jo. Ale pokud už do konce roku na ryby nepůjdu, tak vám přeju pěkný svátky, nějakou pěknou rybařinu pod stromečkem a všechno nejlepší do nového roku. Mějte se, kamarádi rybáři a rybářky. Petru vzdár.